Ahoj, vítám vás u nového videa a tentokrát se společně podíváme na knihy, které jsem přečetla za měsíc únor. A jako první knihu tady mám pro ty nejmenší pohádkovou knihu Jak tu koni zachránili strom. Je to již třetí kniha a ze světa tukonů, což jsou tihlenstí skřídci, kteří se starají o chod lesa, o to, aby třeba zvířátka na zimu šly spát a podobně. A tenhle ten tukon právě teď nemá žádné povinnosti a tak se rozhodl jít za kamarádem stromem. Jenže zjistí, že se něco stalo, něco zlého. Moc se mi tahle kniha líbila, je opravdu pro ty nejmenší, kterým spíše budou číst rodiče, odpovídá tomu i velikost těch ilustrací a textů. Ilustrace jsou opravdu celostránkové, pestrobarvné, moc se mi líbí. Je to taková kombinace akvarelu a s pastelem, který dokresluje nejmenší detaily. A je tam hodně zeleně, je to takové klidné a moc se mi líbí, že ten příběh vlastně poučuje děti spíše tím směrem, že si stromu máme vážit a že jsou pro nás něco důležitého a měli bychom je chránit za každou cenu. Další knihu, kterou tady mám, je pro mládež a jmenuje se Oba na konci zemřou. Četli byste vůbec knihu, kdy vlastně už z názvu víte, jak to dopadne? Já jsem se rozhodla to zkusit a nakonec musím říct, že to byl opravdu velký úspěch. Tahle kniha je o dvou chlapcích. O Mateovi, který je spíše takový zakřiknutý, tráví chvíle doma, je čtenář, je hráč. A druhý chlapec se jmenuje Rufus. A ten je spíš takový hodně kolektivní, má svůj partu, neváhá se prosadit své názory a je to i tak trochu rváč, což poznáme na prvních stranách knihy. A oba hoši žijí ve světě, kde existuje hodina smrti. A je to jakási služba, která ví, kdo následující den umře. Takže někdy po půlnoci vám může zazvonit telefon a daný operátor z call centra vám zavolá, že vlastně zemřete a máte 24, vlastně ani ne 24 hodin na to, abyste si užili zbytek života. A jde o to, že vlastně tak dávají možnost těm, kteří opravdu už nemají šanci jakoukoliv na záchranu, si ten poslední den užít se svými nejbližšími, rozloučit se nebo zažít třeba dobrodružství, které prostě už jinak nestihnou, když se dnes neodváží. A právě o tom je tahle kniha, kdy Mateo se rozhodne, že svůj život, kdy se celý vlastně po celou dobu schovával doma, aby té hodině smrti unikl, aby se mu nic nemohlo stát, tak jemu zavolá a on se rozhodne celý svůj život změnit. Stejně tak hodina smrti zavolá Rufusovi a oba dva se rozhodnou využít takovou jak kdyby seznamku pro tyhle ty ztracence, kdy prostě hledají toho parťáka na poslední chvíle života, ať už třeba si můžou volit mezi někým, kdo bude žít, nebo někým, kdo stejně jako oni zemřou. No a oba dva se právě seznámí přes tuhle aplikaci s tím, že prvně je to takové zvláštní, protože oba nevědí, co mají od toho druhého čekat, co když je zrovna zabije. Rozhodnou se společné chvíle strávit ve městě, kde navštěvují různé atrakce, které nabízí právě ztracencům, jako jsou oni netradiční zážitky bezpečnou formou. A oni se právě takhle toulají, prožívají toho, dá se říct, dostatečně. Není to nějak akční příběh, je to opravdu o tom vznikajícím přátelství, co všechno dokážou dva lidé prožít za necelých 24 hodin. Líbilo se mi na téhle knize, že ona je tedy vyprávěná z části z pohledu Mata, z části z pohledu Rufuse, ty se tam střídají, ale občas tam proběhne i pohled někoho jiného, někoho cizího, jehož vlastně život oni střetnou a nějak ho ovlivní. Je to taková lehce pochmurná kniha, protože očekáváte, kdy jeden nebo druhý zemře, ten čas tam není přesně stanovený. A je to i takové zamyšlení nad vlastním životem, kdy vlastně ta kniha říká, že si máte svůj život užívat každý den, protože prostě nevíte, kdy bude ten konec.
mě takové příjemné netradiční počtení a líbilo se mi to. Jako další knihu tady mám Loď, což je science fiction od českého spisovatele. Vypráví o hlavním hrdinovi Liamovi, a který to chce jednoho dne prostě se svým životem skončit, ale objeví se nádherná žena, která mu to překazí. Až teda trošku později zjistí, že Deidre není až tak trochu žena, ale je to spíše lodní software, který se na chvíli zhmotnil, aby jej zachránil a přivedl do své vesmírné lodi. Vesmírná loď, když jsme zrovna v přítomnosti, kde takové věci rozhodně nejsou, no, tak ta byla darem od nějaké neznámé vyšší bytosti a pro lidstvo. A právě tahle loď má sloužit k vědeckým výzkumům, účelům, k objevování nových planet nebo navázání nové komunikace s mimozemskou civilizací. A právě Liam je zvolen jako kapitán téhle lodi, vybrala si ho samotná Deidre, která vlastně je takový ten lodní software, ten systém, který to ovládá celou tu loď. A oni si tedy najdou na zemi různé výzkumníky nebo i různé vojáky, které naberou do posádky. A celá tahle kniha je o prozkoumávání vesmíru, o střetávání s různými rasami, ale i s dalšími konflikty třeba na zemi, kde ne každému se tenhle výzkum líbí. Je to spíše takové to klasické Bčko, kde prostě jde hodně o tu akci, a když tam není akce, tak se Liam a Deidre hodně špičkují. Je to hodně o těch vztazích mezi nimi, kdy Deidre mě přišla jako taková domina, která i když prostě je to ten software, to nehmatatelné, tak stejně si na toho Liama došlápne a prostě má navrch vždycky a pořád se tam špičkují. Je to takové vtipné, oddechovka, místy je tam opravdu dost krvavá akce a myslím si, že tohle se bude líbit spíše pánům než dámám. A jako poslední jsem poslouchala příběh Tři kapitáni, což je česká space opera. Ta sleduje příběh pozemského koordinátora Arnošta Kodexe, který vlastně hlídá na zemi, aby všechny ty politické vztahy fungovaly jak mají a nikdo zemi vlastně nenapadl. S tím, že je to ještě drobný problém, že na jeho hlavu je vypsána odměna. S tím, že tahle audiokniha rozehrává příběh, ve kterém vypráví hned dvě dějové linie, a to o dávno ztraceném pokladu, a ze kterého se najednou objevila mince a dostala se právě ke Arnoštu Kodexovi, který se rozhodl po ní pátrat, a tak posílá svého vyjednávače na korzárskou planetu ohledně dalších informací. Další věc, co se zde stala, je taková menší nepříjemnost, kdy se staly škody v laboratoři a poškodili se jistí tvorové s názvem Ochemule, což jsou taková vražedná monstra, mají chapadla, mají tesáky a prostě vás rozsápají. Takže ono na jednu stranu by to zrovna tak nějak moc nevadilo, že tady ti tvorové umřeli. Na druhou stranu to byla ale dodávka pro jistou společnost, která na nich vystavuje zkoušku možností, kdy vlastně daný člověk musí tu ochemuli zabít, aby se stal mužem. No a to je další věc, kterou musí Arnošt Kodex řešit, a rozhodne se tohle svěřit do rukou svého známého biologa. A celá ta audiokniha vlastně je spíše takovým úvodem do děje, a viděla bych to spíše takovým prologem, takovým seznámením se světem, v kterým vlastně ten příběh operuje, protože my vlastně se nedočkáme žádného ukončení příběhu, je to spíše takové nastínění děje, nějaká ta akce tam bude, ale spíše je to takové vyprávěcí, kdy to rozehrává ten příběh, který bude se spíše odehrávat v tom dalším díle. A takže pokud se do toho chcete pustit, počítejte s tím, že opravdu tady je dobré jít tu sérii a komplet. Knižně to komplet už vyšlo, audioknižně je zatím první díl. Tak tohle to byly knihy, které jsem přečetla za měsíc únor, ale doufám, že jsem vás seznámila s nějakou zajímavou
novinkou nebo i starší knihou. A bylo to tentokrát takové rozmanité, tak doufám, že jste si našli to své. A co jste přečetli vy v poslední době, určitě mi dejte vědět dolů do komentářů. A za mě by to bylo dneska všechno. Mějte se, ahoj!